jak jsem z 5000 korun udělal během 9 měsíců více než 5 milionů korun. Ty peníze na tom ale nebyly to nejlepší. Nejlepší bylo získání časové svobody. Ahoj, jmenuji se Martin a dneska se chci s tebou podělit o 9 překážek, které mě na téhle cestě čekalo a chci ti ukázat, jak jsem je zdolal já a jak je můžeš zdolat i ty, proto aby si mohl žít svobodnější život. Na začátek ti chci říct, že vím, jaké to je, když máš hluboko do kapsy a nic si nemůžeš dovolit. Vím, jaké to je, když nemáš čas ani prostor dělat věci, které máš rád a chtěl bys je dělat. Ale chci ti říct, že cesta ven z toho je jednodušší, než se na první pohled může zdát. Takže pojďme se podívat na první překážku, kterou byl pocit, že nemám dostatek času. A tady ti chci říct, že na začátek, aby si mohl vytvořit svůj život snů, tak nepotřebuješ za tolik času. V podstatě ti stačí zhruba 1 až 4 hodiny denně. A 4 hodiny může se to zdát dost, může se to zdát málo, záleží jenom na tom, jak se ty se svým časem po škole nebo po práci naučíš pracovat. Já osobně jsem se snažil jít do toho na maximum a každý den po práci jsem trávil zhruba 4 hodiny denně. Trávil jsem je věcma, které mě měly posunout do mojí cílové destinace. A ty můžeš klidně začít 1 hodinou, není to problém. Je potřeba si akorát uvědomit, že pokud investuješ 1 hodinu denně, tak ta tvoje cesta bude trvat díl a nebo je potřeba se naučit se svým časem líp pracovat. Takže to bylo k prvnímu bodu, k první překážce. Druhou překážkou bylo to, že jsem měl pocit, že nemám dostatek peněz. A tohle to nebyl jenom pocit. To byla realita, protože když jsem se podíval na svůj bankovní účet, tak v tu dobu jsem tam neměl víc než 5000 korun. A slyším ze všech stran, že lidi mě říkají, já nemůžu začít, Martine, protože já nemám kapitál, já nemám prostředky na to, abych něco začal. A chci ti říct, že tady to je takový přesvědčení, který není pravdivý. A co můžeš dělat? Ty můžeš udělat hnedka 3 věci. Tou první z nich je, že si můžeš půjčit peníze, což je jedna z možností, kterou vůbec nedoporučuji, zejména pokud na začátek nemáš dostatek zkušeností. Druhou možností je, že si najdeš brigádu a vyděláš si do začátku pár stovek nebo pár tisíc korun. A tou třetí je, že si vybereš takový obchodní model, který ty peníze nevyžaduje. Může to být například nějaký druh servisu. Může to být to, že vezmeš někoho, kdo poptává nějakou službu nebo produkt, někoho, kdo to nabízí a propojíš je dohromady. Těch možností je hromadu, ale o tom se budeme bavit v příštích videích, takže určitě už teďka klikni na tlačítko odběr a na zvoneček, ať ti neuteče žádný další video. Co se týče třetí překážky, tak to bylo to, že jsem nevěděl, co mám dělat. A tady bych ti doporučil 2 věci. První z nich je uvědomit si svoje silné stránky. V čem seš dobrý? Napiš si to na papír, ať víš, s čím můžeš pracovat. A potom začni tvořit seznam. Inspiruj se tím, co dělají lidi kolem tebe. Nejenom co dělají, ale jak jim to asi funguje a co z toho by třeba bavilo tebe. Já když jsem se koukal po internetu a snažil jsem se inspirovat i nejen v Česku, ale i v zahraničí, tak věděl jsem, že mám nějakou zkušenost s marketingem a v zahraničí jsem narazil na slečnu, která dělala čaje a říkal jsem si, tyjo, celý život jsem lezl s dědečkem po stráni, sbírali jsme bylinky, mám nějakou zkušenost s fytoterapií, proč to nespojit dohromady, ty marketingové znalosti a ty čaje a nevytvořit internetový obchod s čajem. No a takhle se vlastně zrodila myšlenka toho, že bych mohl prodávat čaje. Takže na začátek ti doporučuji určitě, začni se dívat kolem sebe, měj oči do kořán a inspiruj se od okolí, co dělají ostatní, co tebe samotného by bavilo nebo zajímalo. A další překážkou, na kterou jsem narazil, bylo, že nevím, co mám nabídnout. Já už jsem sice věděl, že chci dělat čaje a internetový obchod, ale těch možností je na internetu tolik, nebo obecně těch možností. Můžu dělat pytlíkový čaje, můžu dělat sypaný čaje, můžu dělat ovocný čaje, nebo mají ty čaje řešit nějaký konkrétní problém a těch možností je opravdu tolik. Takže je potřeba si udělat hlubší průzkum toho, na co se chceš opravdu zaměřit, protože na začátek já jsem si nemohl dovolit vytvořit desítky produktů, protože jednak jsem na to neměl kapitál a taky jsem neměl
skladový prostory pro to, abych to zboží někam uložil. A ani dostatek času. Na začátek je potřeba se naučit s tím časem pracovat opravdu efektivně. A dělat každému produktu, zvlášť marketing, je v začátku nereálný. Takže díval jsem se na internet, udělal jsem si průzkum toho, kdo co nabízí. Je dobrý se podívat třeba i na negativní recenze konkurence, abys věděl, co můžeš sám zlepšit. No a já jsem třeba přišel i za dědečkem a ptám se ho, dědečku, máš přes 50 bylinných směsí. Kdyby si měl vybrat jenom jeden čaj, který by to byl a proč? A on říká, určitě bych si vybral čaj na očistu, protože aby tělo mohlo fungovat správně, tak jak má, tak je potřeba ho pročistit. A to je za mě největší základ. No a já si říkám, to je super, tak vybereme si čaje na detoxikaci, na očistu a začneme dělat tady to. Takže to je to, jak já jsem si vybral první produkt, který chci nabídnout. A tady ti doporučuji, normálně sedni si s papírem a tužkou a začni si psat všechny myšlenky, které tě napadají, všechny produkty nebo služby. A potom si z toho vybereš něco, co tě nejvíc zaujme. Potom 5. překážka, na kterou jsem narazil, bylo, že jsem nevěděl, jak mám začít. Já jsem viděl, jaký je bod A, to, kde se nacházím, a věděl jsem, jaký je bod B, kam se chci dostat. Ale úplně jsem neměl jasno v tom, co je mezi tím. To znamená, nadefinuj si všechny ty kroky, které mezi tím jsou, tak vyber si první krok a začni ho uskutečňovat. A tímhletím ty se pohneš z místa. Potom 6. překážka, na kterou jsem narazil, bylo, že se nemůžu pohnout. A nemohl jsem se pohnout z toho důvodu, že jsem trpěl a často trpím perfekcionalismem. A myslím si, že to není jenom u mě, ale věřím, že to tak má drtivá většina populace, že chcou, aby ty věci, které vytvářejí, aby byly podle jejich představ. A tady za mě nejlepší rada pro tebe, nesnaž se ty věci udělat podle svých představ, tak aby nebyly tak dokonalý, jak si představuješ, ale zaměř se, dej si za cíl, aby si je udělal na 60, 70, maximálně 80%. A je to z toho důvodu, že lepší je mít věci hotové a posouvat se dopředu, než snažit se něco udělat perfektní a zůstat zaseknutý na místě. Takže to bylo k 6. překážce a 7. překážkou, na kterou já jsem narazil, bylo, že se posouvám hrozně pomalu. A u tohohle bodu ti můžu doporučit, abys začal využívat Paretův zákon 80-20, který určitě znáš. Já, jak jsem říkal, nadefinoval jsem si cestu z bodu A do bodu B, věděl jsem, co je mezi tím, ale nikdy jsem nestrávil dostatek času nad tím, abych si řekl, které jsou ty klíčové činnosti, které musím udělat pro to, abych se dostal do bodu B. A na začátek jsem si říkal třeba, tak potřebuji mít nějaký název firmy, potřebuji mít logo a není to úplně tak pravda, protože ty samozřejmě můžeš vytvořit nabídku a můžeš ji zkusit prodat, ačkoliv ještě nemáš třeba produkt nebo službu. Můžeš si teprve ověřit ten koncept bez jakýhokoliv názvu nebo loga. No a jak říkám, já jsem strávil zbytečně týdny, ne měsíce, kdy jsem se snažil vytvořit dokonalý název, dokonalý logo a je to něco opravdu zbytečného. Takže tohle je za mě velká lekce a chci, aby si ji nejen uvědomil, ale aby se podle ní začal řídit. Nestrácej svůj čas, protože na začátku, jak jsme si říkali, není ho příliš a je potřeba s ním pracovat rozumně. Takže to bylo k 7. překážce a 8. překážkou bylo neochota investovat. Neochotou investovat do sebe. A já jsem si chtěl třeba zjistit nějaké informace, co mám jak udělat. A k tomu, abych to mohl zjistit, tak jsem si našel třeba knížky. Knížky jsou hrozně super, ale mají velký problém a tím je to, že získání informace z knížek trvá strašně dlouho. Než přečteš jednu knížku, tak to zabere velké množství času. A další věc je, že knížky nejsou dost často situované tím způsobem, že by tě naváděli, že by měli akční kroky, co máš přesně jak udělat. A zároveň nad tebou nedrží dohled, že by se tě třeba zeptali, máš už hotový ten bod? A v tomhletom bodě jsem si uvědomil, že pokud je někdo, kdo už udělal to, co chci udělat a bude mě to pravděpodobně stát víc než knížka, ale určitě to za to stojí. A je to z toho důvodu, že ty peníze můžeš vydělat kdykoliv a budeš jich pravděpodobně vydělávat víc a víc a víc, ale tvůj čas, ten už nikdy nezískáš zpátky. Takže
pokud můžeš si svoji cestu zkrátit ze 3 let na 1 rok, nebo z 1 roku na 3 měsíce, je to jedno. Kup si ten čas a zkrať si ho. Jak říkám, peníze vyděláš kdykoliv, ale čas ten ti nikdo nevrátí. A další neochotou investovat nebylo jenom do sebe na začátku, ale bylo to i do reklamy. A tohle je velice důležitý bod z toho důvodu, že abys mohl růst, tak o tobě musí lidi vědět. Samozřejmě můžeš začít využívat organických příspěvků, ale ta cesta je mnohem pomalejší a reklamu dřív nebo později budeš stejně potřebovat, abys mohl více růst. Takže na začátku jsem měl pocit, že investovat těch pár drobných, který jsem našetřil, to je hrozná emocionální námaha, nebo jak to popsat. Ty nahraješ svoje peníze do účtu a najednou vidíš, jak každý den mizej. A to je emocionálně poměrně náročný na začátek. Takže je dobrý začít s malým budgetem a začít to testovat, učit se na tom. V podstatě je to taky taková investice do sebe, protože ty se učíš, jak investovat do reklamy, jak s tím pracovat, jak tvořit poutavý kreativě, což jsou obrázky, jak tvořit poutavý copy, neboli textace, který zaujmou, a celkově jak vytvořit nabídku, o kterou mají lidi zájem. Takže na začátek ber to jako investici do sebe nebo jako marketingový náklad, ale je to potřeba naučit se dělat reklamu. 9. překážka, na kterou jsem narazil, bylo to, že jsem nedával dostatečnou hodnotu. Jak je psáno v Bibli, dej a bude ti dáno. A tady to můžeš aplikovat úplně na všechno. Na vztahy, na zdraví, na podnikání. To znamená, nejdřív začni dávat a uvidíš, že se ti to začne vracet. Tady je dobrý, tady si vždycky vzpomenu na takovou pohádku. Je to o jednom mužičkovi, který sedí před kamínkama a říká: dej mě oheň a já ti dám dříví. A já, když si tady na ten příběh vzpomenu, tak si vždycky uvědomím, že to takhle nefunguje, že je to přesně naopak. A proto my se musíme naučit nejdřív dostatečně dávat. A jak jsem to udělal já? Měl jsem nějaký vzorky čajů a samozřejmě ty čaje už jsem měl vyzkoušený, že jsou skvělý, že na mě fungujou, ale každýho tělo funguje úplně jinak. To znamená, říkal jsem si, potřebuji získat zpětnou vazbu, takže rozhodl jsem se, že ty čaje rozdám více lidem. Začal jsem je dávat blízkým, rodině, začal jsem je dávat dalším lidem a díky tomu, když začneš rozdávat svůj produkt nebo nabízet svoji službu ze začátku zdarma, tak získáš úžasnou věc, kterou je zpětná vazba. A i když ta zpětná vazba na začátek může být negativní, tak je to stejně super, protože ty díky tomu víš přesně, v čem se máš zlepšit, co máš udělat jinak. Takže ti to dává růst. A není to jenom o té zpětné vazbě negativní, ale zároveň, když ty dostaneš něco pozitivního, tak díky tomu máš recenze, který můžeš okamžitě použít k propagaci svojí nabídky nebo k propagaci svých produktů a služeb. Představ si, že máš jeden podnik, který nabízí cokoliv. A tenhle ten podnik má 1 recenzi. Třeba od maminky nebo od kamarádky, je to jedno. A druhý podnik, který nabízí úplně tu stejnou službu, má 100 recenzí. Teď mě řekni, u kterého podniku nakoupíš. A si myslím, že ta odpověď je úplně jasná, je to u toho druhého. A tohle je síla recenzí, takže na začátek určitě začni dávat, získej zpětnou vazbu a jak ti naroste ta zpětná vazba pozitivní, tak využij toho a začni to propagovat. Uvidíš, že se ti to začne vracet. No a bonusový tip je neustále se zlepšuj, protože každý den, pokud se zlepšíš pouze o 1%, tak uvidíš, že během pár dnů, týdnů nebo měsíců vyrosteš úplně raketově nahoru. A pojďme si to teďka v rychlosti zopakovat. Takže první překážku, na kterou jsem narazil, byl pocit, že nemám čas. Tady jsme si řekli, že ten čas máš a že ho není na začátek potřeba ani tolik, ale je potřeba se naučit s ním pracovat efektivně. Druhou překážkou bylo pocit, že nemám peníze. U tohohle bodu jsme si řekli, že na začátek peníze nepotřebuješ. Pokud ano, tak si najdi brigádu, vydělej si těch pár prvních korun, anebo si vyber obchodní model, který ty peníze na začátek nepotřebuje. Třetí překážkou bylo to, že jsem nevěděl, co mám dělat. A tady jsme si řekli, že je potřeba poznat svoje silné stránky
a začít se inspirovat v okolí, co kdo dělá, jak jim to funguje, co tebe samotného by bavilo nebo zajímalo. 4. překážka. Nevěděl jsem, co nabídnout. A v tomhle bodě je dobrý udělat si brainstorming, co kdo nabízí, podívat se, jak to těm lidem funguje, co tebe by z toho bavilo, co by z toho chtěl dělat a co z toho funguje nejlíp. 5. překážka bylo, že jsem nevěděl, jak začít. To znamená, je potřeba si namapovat svoji cestu z body A do bodu B. Za 6. nemohl jsem se pohnout. Bylo to kvůli perfekcionalismu. To znamená, tady je dobrý, jsme si řekli, dát si za cíl to, že se budeš snažit dělat věci na 60, 70, maximálně 80%. A 7. překážka bylo to, že jsem se posouval hrozně pomalu. Tady jsme si řekli, že je dobrý využít Paretova zákonu 80-20 a všechno, co jsi namapoval mezi bodem A a B, tak udělat si z toho prioritu, co je z toho nejdůležitější. A zaměř se na tyhle kroky jako první. 8. překážka bylo neochota investovat. To znamená, tady jsme si řekli, že lepší než investovat čas do knížek a do těch věcí, odkud získáváš ty informace pomalou cestou, je klidně si to zaplatit, ale ušetřit čas spíš než peníze. A zároveň, co se týče té investice, tak investovat do reklamy a naučit se dělat reklamu efektivně. A 9. překážka, na kterou jsem narazil, bylo, že jsem nedával hodnotu. To znamená, začni nabízet svůj produkt nebo službu zdarma a ber to ze začátku jako marketingový náklad. Díky tomu získáš zpětnou vazbu, feedback, recenze a to ti pomůže lépe růst. Takže to je 9 překážek, který jsem na svojí cestě za svobodou musel zdolat já a teď už víš, jak je můžeš zdolat i ty, aby si mohl žít svobodnější život. Určitě klikni na tlačítko odběr a na zvoneček, ať ti neuteče žádný další video. A upřímně budu velice rád, když mě napíšeš, jaká tady z těch překážek je pro tebe největší problém, největší výzva. Nebo co tebe nejvíc v životě brzdí a já budu rád, když uvidím, jaký problémy v životě řešíš a s čím bych ti mohl pomoct. Díky tomu budu moct do budoucna vytvořit další videa více na míru tvým potřebám. Takže to je dneska za mě všechno a já se budu na tebe těšit příště u dalšího videa na cestě za svobodou. Měj se pěkně a ahoj.